Tohle je Makumba, dominantní samec jedné skupiny goril nížiných. Já jsem ho poprvé potkala v roce 2010. Byla to vlastně pro mě obrovská příležitost jet studovat volně žijící gorily do pralesa ve Středoafrické republice. Nikdy předtím jsem v Africe nebyla, neuměla jsem francouzsky, ke zděšení mé mentorky britské studentky jsem neuměla ani anglicky. Když mě přijela dobrá navštívit, tak jsem na všechno odpovídala, oh yes, ok. Ale ona už neměla peníze na to, aby zaplatila někoho jiného, takže jsem jela já do Středoafrické republiky. A jaké to bylo? Stanout tváří v tvář Makumbovi. Ten první pocit byl naprosté zděšení, strach. Vlastně teď se mi ten pocit dost vrací, když to stojí mezi před vámi. Ale proč? Protože stojíte před samcem, který má téměř 200 kilo a není tam žádné sklo, žádná zeď, žádné mříže. Jak je to možné studovat zvířata ve volné přírodě, divoká zvířata? Je to proto, že tahle skupina goril je habituovaná, je zvyklá na člověka. My jsme se s habituovanými zvířaty setkali zřejmě úplně všichni. Jsou to veverky v parku, které se nechají nakrmit z ruky, jsou to labutě, jsou to kachny na rybníce. Jsou to divoká zvířata, která si prostě zvykla na člověka a začala ho tak vnímat jako nějaké svoje přirozené prostředí nebo součást toho svého přirozeného prostředí. No a tohle jsem já o 13 let později, Barbora Pavčo, jsem vědecký pracovník Ústavu biologie obratlovců Akademie věd a studuju gastrointestinální symbionty u lidí, ostatních primátů, nejčastěji u afrických lidoopů, právě u goril a šimpanzů. Co to je? Jsou to malé organismy, které se vlastně nacházejí v útrobách, ve střevech, někdy i v žaludku. Já hlavně studuju parazity. Proč vlastně? Proč studovat parazity? Víte, ono se uvádí, že dokonce 4/5 všech organismů na planetě žijí parazitickým způsobem života. To je docela fajn o těch 4/5 něco vědět. Potom taky celá evoluce člověka, desítky milionů let, je spojena právě s parazity. My jsme se rozhodli v posledních 100 letech se jich zbavit, možná, že žijeme díl, ale taky nám to přineslo spoustu problémů, jako je právě třeba rozvoj autoimunitních onemocnění a podobně. Oni tam ale ty paraziti nejsou úplně sami, oni tam jsou s nima totiž bakterie. Když takhle dáte ruce před sebe, co vidíte, nebo ráno, když se koukneme do zrcadla, vidíme sebe, nebo aspoň tu představu o tom, co my jsme. Ale co je docela zajímavé, že na každou buňku vašeho těla připadá 3, dokonce se uvádí až 10 buněk, které nejsou vaše. Jsou to buňky cizí. Jsou všude. Jsou na povrchu vašeho těla, na všech sliznicích, všude. Obrovskou část toho jsou právě bakterie. A nejvíc se jich nachází v našich střevech. Mají neuvěřitelné množství funkcí. Pomáhají nám trávit, pomáhají nám modulovat náš imunitní systém a podobně. A dokonce přímo komunikují s naším mozkem. Někdy se o tom složení, o té naší mikrobiotě mluví jako o druhém mozku. Protože přímé spojení s bakteriemi, se střevem, střevo má dokonce podobné množství neuronů jako mícha. A je tam přímá dráha právě potom s mozkem. Takže ty naše bakterie vyloženě ovládají, ovlivňují to, jak se chováme, jak reagujeme a podobně, jak myslíme, jak přemýšlíme. Takže je docela fajn zase o nich něco vědět. Jak ale ten správný mikrobiom má vlastně vypadat? To je to, co my stále nevíme. Víme, že má být hodně různorodý, protože nám to pomáhá se rychle adaptovat na to, co jíme, pomáhá nám to zvládat různé situace, stres a podobně. Ale přesné složení toho správného mikrobiomu to my prostě neznáme. Proto jsme se rozhodli ho studovat u goril. Jsou to naši nejbližší příbuzní, jedni z naší široké rodiny. A možná, že nám to napoví, jak ten náš mikrobiom má vypadat. Kde začínáme? Tady. Tohle je vzorek trusu goril nížiných. My ho vlastně sebereme v tom pralese, potom ho zafixujeme, aby se nám neskazil a přivezeme ho do České republiky, kde ho dále analyzujeme. Já jsem vám tady přinesla na ukázku takové vzorky, můžete mi kolovat, kdybyste chtěli. Já vám budu říkat na konci prezentace, jak je dobré si nemít ruce, abyste si obohatili ten mikrobiom. Ty gorily mají antrax. To je bakterie, kterou si nechcete, původce antraxu je bakterie, kterou si nechcete obohatit svůj mikrobiom. Takže prosím, než si budete dát nějaké občerstvení, tak si umýte ruce. A
Studovali jsme tedy různé faktory, které ten mikrobiom těch goril ovlivňují. Všude to všechno začíná při našem narození. Vlastně tím způsobem, jakou cestou se narodíme, jestli to je přirozený porod, císařský řez, jak se prostě osidlujeme těmi bakteriemi u toho narození. U goril to je jednoduché, tam je to prostě jednoznačné, jak se to mládě narodí. Ale jak ten mikrobiom vypadá potom v těch dalších fázích u těch mláďat? Tady je trošku příběh z pozadí a jak je vlastně důležité do toho terénu jezdit, aby člověk viděl, jak ten výzkum vypadá a jaká má úskalí. To byl vlastně spokojený pár, samec, samice s mládětem a tady je, kde končí většina vzorků stolice mláďat. Mláďata jsou nosená samicí a většinou prostě oni defekují na tělo té samice, takže samozřejmě dostat se k tomu vzorku je naprosto nemožné. Naštěstí si gorily staví hnízda, a kde přenucují a z těch hnízd jsme my se sbírali potom nějaké vzorky. Ten mikrobiom těch mláďat, těch infantů, vypadá velice podobně jako mikrobiom lidský, je přizpůsoben na trávení mléka a potom v průběhu času se vlastně mění a vypadá čím dál tím víc jako mikrobiom té dospělé gorily. Nejvíce je vlastně ten mikrobiom přizpůsoben, ty bakterie jsou přizpůsobené na potravu, na to, co jíme, na to, co gorily jedí. My jsme vlastně pozorovali to, že i v průběhu roku se u těch goril ten mikrobiom extrémně liší. Ono totiž, ta potrava po celý rok není stejná v pralese. Jsou sezóny, kdy dozrává ovoce a právě v tomto období ten mikrobiom goril byl přizpůsoben na trávení právě ovoce. Po zbytek roku většinou je ta složka zelená, jsou to spíše listy, a zase ten mikrobiom byl přizpůsoben více na trávení například celulózy. Gorily mají ve své stravě dominantní složku je právě celulóza, proto mají ty velká břicha plné bakterií, které pomáhají trávit. A my nevíme, jak ten mikrobiom u lidí má vypadat, ale víme, že když obsahuje bakterie, které tráví celulózu, tak je ten mikrobiom lepší. Proto se doporučuje jíst potravu, která je bohatá na celulózu. Naopak je hodně velký problém, jsou trvanlivé potraviny, prefabrikované potraviny a podobně. Další věcí, která hodně ovlivní mikrobiom, je užívání antibiotik. Oni totiž nezabijí jenom ty bakterie, které vám způsobí nějaké respirační onemocnění. Oni zabijou nebo zredukují ty bakterie, které se nachází u vás ve střevech. Ví se, že když vy užijete antibiotika, tak se zredukuje právě diverzita těch vašich bakterií ve střevě a trvá několik let, než se dostane na tu svoji původní úroveň. Někdy už se na tu původní úroveň nedostane nikdy. Doporučuje se používání probiotik, prebiotik a podobně, ale za prvé tam není ta diverzita, která byla ve vašem střevě původně, a za druhé, vy když si vezmete tu dávku, tak se vám do střeva dostane miliardkrát méně těch bakterií, než je v té jedné dávce. Takže příště se podívejte, až budete užívat probiotika, kolik bakterií je v jedné dávce a uvědomte si, že miliardkrát méně se vám dostane do střeva. Takže jaký efekt to asi bude mít. Ty gorily, protože jsou habituované, tak může docházet i k tomu, že my je nějakou nemocí nakazíme. A pro ně obyčejná chřipka, jakákoliv dětská nemoc, je smrtelná. Tahle ta skupina, jednou se stalo, že prostě někdo nakazil z turistů, z nás, z lidí, s kterými s ním pracují, a oni dostali respirační onemocnění, začali kašlat a vypadali opravdu špatně, takže se rozhodlo, že je nastřelí antibiotiky. Jak to vypadá? Gorily se nastřelují flusačkou, já vám pustím video, tohle je kolega veterinář Chris Vitierstaff z University, přijel do Středoafrické republiky nastřelit gorily. Tak, takhle nějak to vypadá. A zajímavé bylo, že právě i u těch goril ten mikrobiom před podáním těch antibiotik byl opravdu pestrý, různorodý a právě po podání těch antibiotik ta diverzita byla mnohem nižší. Takže i u nich to má opravdu velký vliv. My jsme nesledovali jenom gorily. Ve Středoafrické republice ještě žijou bajaka, tradiční kmen lovců a sběračů a oni opravdu žijí tradičním způsobem života, v kontaktu s lesem, loví tradičním způsobem,
užívají nebo živí se z toho, co jim lezdá a podobně. A sledovali jsme právě ten jejich mikrobiom, který byl opravdu, zase objevovaly se tam bakterie, které tráví právě celulózu, byl podobnější tomu mikrobiomu těch goril a právě byl hodně vzdálený od toho mikrobiomu té západní společnosti nebo té rozvinuté společnosti. Co to přineslo mně? Tak zaprvé za těch 13 let jsem v týmu, v dobrém vědeckém týmu, snažím se budovat svoji kariéru a mělo to samozřejmě velmi hluboký dopad na mě a na můj fyzický stav. Hodně lidí si myslí, že my jezdíme do Afriky na dovolenou. Málo kdo vypadá takhle, když se vrací z dovolené, to znamená nohy plné štípanců, drobných poranění a podobně. A to samozřejmě přineslo i spoustu onemocnění. Já jsem měla tuberkulózu, měla jsem malárii, vytáhla jsem si vlastně filárie, samici z kůže na břiše. Já myslím, že jsem docela drsňák, ale když se vám takhle po břiše plazí 10 cm červ, tak i já jsem byla trošku nervózní. Ale všechno zlé je k něčemu dobré. Já jsem se vlastně nainfikovala, nebo byla jsem infikovaná parazity, kterými studuju. Takže já jsem si vlastně napsala publikaci na svoje červy, jo, tam vidíte měchovec Necator americanus bára a to je takový kolorit v Čechách, že každý parazitolog chce mít toho svého červa, takže mám pocit, že se dostávám do té vědecké komunity opravdu. A co to pro mě znamenalo pro můj mikrobiom? Já jsem byla totiž i součástí studie, po tom roce vlastně jsme se podívali, jak se změnil ten náš mikrobiom a co je zajímavé, že opravdu ten můj mikrobiom složení mých bakterií bylo podobnější tomu, který mají ty lidé a gorily, než tomu vlastně, který mají lidé tady v Evropě, v Americe a podobně. Proč tomu tak je? Je to zřejmě kvůli tomu, že jsem se osídlila ten svůj mikrobiom z prostředí. Prostředí je totiž extrémně důležitý zdroj vašich bakterií. Proto byl extrémně náročný covid, protože jsme všichni používali ty gely, pořád jsme si prostě dezinfikovali jsme všechno kolem sebe. A zaprvé jsme se teda smívali s rukou naše bakterie, které se tam přirozeně vyskytují. A ještě jsme jim zabraňovali tomu vlastně osidlování těch bakterií. Takže prostředí je hodně důležitý zdroj, proto i kdo máte děti, nechte je prostě se kolonizovat a osídlovat těmi bakteriemi, protože je to nejlepší, co prostě pro jejich imunitu a pro jejich zdraví uděláte. Takže na závěr, co bych vám chtěla doporučit, je jeste zdravě, jeste vyváženě, což chápu, že je naprosto těžké. Já jsem matka dvou malých dětí pracující, takže na to vždycky myslím, že teď jsem úplně pro svůj mikrobiom rozhodně neudělala dobře, když prostě rychle doma hledám ty balíčky všeho možného. A takže myslete na to, co jíte. Další věc je, myslete na to, jestli opravdu musíte užívat různé léky, jestli je opravdu nutné si nechat předepsat antibiotika nebo tlačit na to, aby vám je někdo předepsal. A myslete na svůj životní styl, na to na prostředí, v kterém žijete, jestli musíte používat všechny dezinfekční prostředky, jestli si po každé musíte vydezinfikovat ruce. Myslete na svůj mikrobiom, protože on myslí za vás. Děkuji.